prodejně Černý most, která je nově zrekonstruovaná, a celý prosinec nám tady probíhala sbírka pro naše mazlíčky, pro pejsky, pro útulek Psí štěstí. Tato sbírka probíhala po celé České republice i na Slovensku a jenom na naší prodejně jsme vybrali 22,5 tisíce. Právě jsme přijeli do útulku Psí štěstí a máme dvě skvělé zprávy. To první je, že jsme přivezli vánoční sbírku od našich zákazníků z prodejen Černý most a Nové Butovice, a to druhou je, že zde v útulku zbyly pouze 2 pejsci k adopci. Takže celá tahle sbírka zůstává pro další návštěvníky, ze kterých budou mít určitě velkou radost.